den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice kabelek a botů. Botiček prostě nádherných, kožených a úžasných botů, které nejenom, že jsou krásné a na pohled velmi, velmi líbivé, já bych řekla, že to jsou nejkrásnější boty, které já osobně jsem kdy viděla, ale také jsou funkční, protože jsou velmi pohodlné, mají vevnitř úžasný triflow program, který odměkčí každý váš krok, ale více v popisech u nás na www.legabriela.cz. No a my už se honem pojďme podívat zpátky k nám na prodejnu. Kdo neví, kde sídlíme, kde máme prodejnu, tak je to Opava Ostrožná 38, tam nás najdete. A kolegyňka Míša vám teď představí její oblíbený model a proč si ho vybrala, jak to zkombinovala a proč je ten její srdcový. A já se na to velmi těším, protože si myslím, že Míša vybrala opravdu delikátní záležitost. Točíme, milé dámy, točíme naše rifle s parami, to budeme točit. Budeme točit, vezmeme k tomu krásné vršky, co zde máme nové. A monary. A boty. Ano. A tašky. A tašky. Tašky. Tak, jdeme na to. Boty a tašky. A Míša už jede boty. Ano, já teďka vím, že doladím tašky. Ano. Ale ta už se oblíká a já tady stále bloudím. Hurá! Barvičky! Ta taška, to je taková neobvyklá. Co vy na to? No, že je to teď vlastně hitovka tohoto jara nadcházejícího. Tyhle barvy. Nejenom barvy, myslím ten lesk, tak jsem ano, se nevyjádřila. Ano, srdce. Ano, metalické odlesky v barvách jsou bomba. Ano, takže, ano. Míšo, úplně palec nahoru za dost náročný outfit, protože zkombinovat velké pole, vlastně color blockingu, to znamená barvy, které jsou v takhle sitém odstínu, to chce už fakt trošku přemýšlet. A za mě k té tašce opravdu je to tak akorát a někdy, milé ženy, je velmi tenká hranice mezi kičem a mezi něčím, co vypadá super. Viděli jsme překrásný výběr Míši a Hispanita z kabelky a botu. Každopádně já už teď zaměřím pozornost tady na kabeličku, která se mi houpe na ramenou a určitě znáte, nebo máte možná doma už kabelku značky Hispanitas, která je z ekokůže, to znamená, není to kůže, je to opravdu umělé. Každopádně, když vám to přiblížím, tak na první pohled opravdu nepoznáte rozdíl. Já musím říct, že kvalita kabelek značky Hispanitas mě vždy bavila a baví. A inovace, které mají na kabelkách, tak ty nás baví taktéž. 3D písmenka, to je asi úplně to nejvíc, co na těch kabelkách uvidíte. Ať už to jsou ty malé lesklé bonbonky, anebo tady tyto trošičku větší kabelečky. Já bych řekla, že inovativní je i kov, který tentokrát používají. Je trošičku takový takové čokoládové, taková zlato-čokoládová. Velmi krásná barva. No a tady už vidíme, že do těchto kabelek se, milé ženy, opravdu vejde mnohé, protože je tam prostě dostatek prostoru, jak vy říkáte, na brýle, na klíče, na mobil a já myslím, že peněženka je úplně v pohodě. Vidíte vnitřní kapsičky, vidíte nádhernou počívku, která je prostě z dobrého materiálu, takže se vám neroztrhá, je to opravdová kvalita, která ale prostě vypadá úplně bombasticky. No a vy víte, že vždycky vybíráme tak, abyste krásně kombinovali s botami značky Hispanitas, které samozřejmě naopak jsou kožené, protože na nožky patří to nejlepší. No a my už se pojďme podívat na výběr Jany a jejího miláčka, co se týká botek a kabelky. Pojďme na to. Je teď mám dilema. Dilema. Máme dilema. Jak tě vidím, to budu ještě pokulhávat. Ne, ale jak já tě vidím hezky, jako... Já jsem z vás vlastně. Tak, to je moje. To je... Otázka, proč já vám nechodí tam? Jani, proč? Jsem připosraná ještě asi. To už jsem třetí rok a ještě jsem připosraná. Ne. Budu. Těším se na jaro a všechno tak jako... vám pomůže. Ano. To mě baví, to je prostě... Tova košile, barevné džíny, úplně nádherný střih, k tomu krásné lodičky v modré a zvolili jsme... Psaníčko.
psaníčku. Milovník psaníček, takže. A tohle trošku jako je větší, takže je to funkční, Anina. Je to funkční, opravdu se tam vleze všechno i pro ženy, ty naše myšulka. Ne, my se nevysmíváme. Potřebuje mít všechno v tašce. Tu máte brýle, klíče, peněženka, doklady. Vždycky mě zachraňuje různým, když jednou za půl roku potřebuji prášek, tak vždycky má takovou pidí lékárničku. Takže a tady se to podle mě všechno vleze. Díky bohu za tyto ženy. Že ještě jsou tyhle. Tyhle jsou jenom nádherné na svatby. Já děkuji Janě a už jsme tady u další kabelky, která je velmi zajímavá, velmi trendy a kdo zná kabelky značky Hispanitas ví, že vždy něčím překvapí. Opět logování ve 3D variantě. Co vám musím ukázat? Kruhové kabelky, někdy bývá problém se do nich dostat. Je to takové, že se podřete o zip, tak tady se to takto nádherně otvírá jako nějaká škeblečka, balíček, je to prostě geniální. Za mě fakt dobrá kabelka, ať už třeba ke kostýmu a k teniskám a nebo na procházku s pejskem, na cesty, kdy máte třeba ještě další zavazadla a potřebujete dát někam jenom to nejnutnější. Takže to jsou kabelky, které mě velmi baví, samozřejmě je to trend a ještě vám ukážu, je tak mírně polstrovaná, takže dělá takový jako 3D puff efekt, ale jenom malinka to. Tato barva absolutně ke všemu za mě prostě na bílých šatech bude stejně krásná jako na černém svetříku, takže je to kabelka, která doplní jarní outfity absolutně a kdo se třeba nechce úplně tou módou zaobírat, ale chce jednu ikonickou zajímavou kabelku, tak je to určitě tato. A my se teď budeme podívat zpátky na prodejnu. Já ještě zmíním, že aktuálně se otevřela celá kolekce Hispanitas u nás na www.lagabriela.cz. No a my pojďme zpátky na prodejnu, protože holky vám nakombinovaly, Jana s Míšou vám nakombinovaly monary, nakombinovaly ty nové kolekce na ty nové kabelky a boty. Právě pro vaši inspiraci, možná už máte sáčko z monary a z jejich nové kolekce Denim Love, nebo třeba jste si pořídili úplně z té první kolekce něco papájového a pink a říkáte si, co já k tomu budu nosit, chtělo mi to něco nového. Tak se pojďme podívat, jak to kolegyňky krásně propojily, napojily a toto bylo téma dalšího vstupu z prodejny, takže pojďme na prodejnu právě teď. Dělat outfit z Monary, tak znělo zadání a popřípadě s parami. Krásný svetr. Těšíme se. A Míša už taky jede dál, takže uvidíme nějaký krásný kombinační zázrak tady z Monary. Je ladit? Ano. Je hedvavý, určitě v letě chladí, v zimě hřeje. Výborně, takže super. Úžasný materiál. Není lepší investice v šatcích než do hedvábí. A jo, za mě zase opět nádherné bodky, Hispanitas, opravdu měkoučké. Ani jak se v tom cítíte? Vy v tom jste, tak pověste. No úplně, se mi z toho nechce domů, jste mi zavařila zase s tou bundou. Ne, cítím se skvěle, musím říct i ty tenisky Hispanitasky, to jsou jak papuče, opravdu. A máme kabelku, jsme zvolili jako? Já jsem si vzala teďka černou teda k tomu kabátu, ale máme i úžasnou z Hispanitas přímo do kombinace s touhle bodičkou, takže kdo rád takhle ladí, tak určitě doporučuji tuhle tašku. Kážu, to je ona, přímo k těm bodkám, máme už i figurinku vyzutou prostě. No, líbí se to, je to fajn, takže kdo váhá, tak neváhejte, protože vám nic nezbude. Holky mají stejný svetr, ale úplně v jiné podobě, já si myslím. A v čem je ten rozdíl? No, já jsem tam dala k roztrhaným džínům a roztrhané bundičce jiné boty, takové elegantnější i kabelku, abych to tak jako změkčila a ukázala, že i takový styl k sobě jde. Mm-hmm. Jo. A že mě baví. Je to krásné. Povídám o nějakém denimu a o total looku, to znamená od hlavy až k patě v denimu. Můžete tentokrát střídat dokonce od stíny, je dovoleno absolutně všechno, hlavně něco mimořádného, jiného, natrhaného, prostě všechno, všechno možné. A Míša, myslím, že to zvládla úplně na jedničku a ta taška, ta je, to je náš miláček, že? Je, velký. Jsme se úplně zamilovali do ní a takhle to vidíte v plné krásě.
Tam se nedá ta lékárnička, to je pravda. Ta moje lékárnička, to je pytlíček, kterým nosím tabletku, nebudu říkat jakou, ale Janička ji využívá také. Nosím v ní prostě různé. Na plast. Ano, no, takové na upravení kosmetiky. No, prostě vše, co potřebuje žena, tak já nevím, Míša bude potřebovat ještě jednu tašku. Každopádně tahle je prostě nádherná, akorát tak na ten mobil a kreditku. Dneska už ani kreditku nemusíte nosit. Ne, nemusíte nosit, ale opravdu vejde se tam. Je to odzkoušeno teda, jo, já už jsem, protože se mi líbí, tak je odzkoušeno. Vejde se mobil, vejdou se klíče. A co to je tady za popruh? A tady máme ještě popruh na kabelku. Já jsem ji sice držela takhle. Jasně. Ale není třeba to takhle dámy držet, máme tu kratší ucho, jo, a vypadá úplně úžasně. A Míšo, a to je vlastně ouško jako třeba vyloženě vhodné na svatby? Je to tak? Nebo jako psaníčko opravdu? Určitě dámy nejen takhle k denimu, tuhle kabelku, ale je možné, to patří dovnitř do ouška. Jasně, ale je i dovnitř. I tu obuv, i tu kabelku, ano, na svatby. Jsme zpátky ve studiu a co můj tip a jak to vidím já? Já jsem si donesla kousky sem do studia, protože je opravdu náročné natáčet u nás na prodejně a pak už se valí zákaznice hned 10.00 a já už většinou nestihnu natočit vůbec nic se mnou. Takže donesla jsem vám to tady do studia a v klidu vám to na kameře ukážu. Jsou to prostě tyto boty. Tyto boty jsou pro mě úplná srdcovka v tom, že je to elegance, ale zároveň je to pohodlíčko. A to mi tolik potřebujeme, protože mnoho z vás, z nás, už dá se říct mladých holek, má problémy s koleny, má problémy s klouby. A když prostě chodíte například celý den někde po městě nebo běháte v práci, tak potřebujete kvalitní obutí. Celokožená bota, která ale nepostrádá stylovost a takovou novinkou je obšívaná spona, která je tak typická pro Hispanitas a my prostě milujeme, protože tam dává nádech toho odlehčenějšího letního jarního období, takže od jara do podzimu tato bota geniální, lehonká, příjemná jako papučka, no a můžete si prohlížet ty detaily značky Hispanitas v podobě logování, jenom takového lehkého, není to nic přehnaného. A barvička v odlehčené vanilce, za mě top. K čemu všemu nosit tuto botu a vlastně, jestli je to přípustné třeba k šatům? Jistě jste si všimli, úplně v prvním vstupu jsem měla na sobě šaty s takovým vysokým černým límečkem, byly takové zvířecí a to jsou zrovna šaty, ke kterým to bude vypadat náramně. Jsou to šaty ze značky Nidenmark a je to nová kolekce, kterou jsme aktuálně teď, úplně horká novinka, dostali na prodejnu, takže příští módu bez mola se můžete těšit na Nidenmark a je na co se těšit. A už vidíte, že my jsme vlastně kolekci napojovali, jednotlivé kolekce napojovali na to, co nám přijde ze značkou Hispanitas. A já vám ještě ukážu oblíbenou kabelku Míši. Každopádně je to i má oblíbená. Milá ženy, čeká vás svatba a chcete jenom takové něco, co udělá to wow. Přitom to chcete potom nosit na dovolené. Máte tady dlouhý popruh a součástí kabelky ještě krátký popruh. Takže do ruky na lady, opravdu na tu svatbu, můžete samozřejmě i jako psaníčko držet a pak vlastně na dovolenou dáte crossbaričko a jdete. Za mě ta kabelka není třeba slov, protože ta je sama o sobě okouzlující, překrásná a vyjadřuje absolutně vše, co je potřeba říci. Líbili jsme se vám, dejte like. Jestli nás chcete sledovat, tady někde je kolečko, to je odběr kanálu, když na ně kliknete, tak budete stále s námi a my jsme za to velmi rádi. Děkujeme vám za každou vaši objednávku, protože nás hřeje u srdíčka. S láskou ji zabalíme a pošleme k vám. Jsme rádi, že jste si nás takto našli a stále nás sledujete a jsme takhle spolu. No a úplně na závěr bych chtěla říct něco možná trošičku ne až tak veselého. A to je jedna věc, kdy mi se před 14 dny stala taková věc, možná se to stalo i vám, že mě kontaktovala banka, bylo to číslo z banky Raiffeisen, nechci tady vůbec teďka nic hanit, ale to číslo opravdu vycházelo, když jste si ho zkontrolovali na Google, tak z banky a bylo takzvaně věrohodné.
A snažili se mě samozřejmě okrást, vás jistě možná také, protože jsem hovořila s lidmi kolem. A opravdu dejte si na to pozor, dejte si pozor na nevyžádané telefonáty. Chci to tady říci, protože nás možná sledujou i ženy, které o tom neví, nebo možná i starší osoby, které třeba jsou tak láskyplné a vlastně svým způsobem potom naivní, že se lehce nechají zloději zmást. Je pravdou, že to probíhá tak, že vám zavolá jeden člověk, který řekne, že proběhla nějaká transakce, která je podezřelá, proto vám volá banka, jakou máte banku vy, že vám za chvilku vaše banka bude volat a dáte to do pořádku a zjistíte, jestli je to v pořádku. Vy zavěsíte, za chvilku vám volá jiné číslo, které si ale nestihnete už prokontrolovat, dejme tomu přes počítač, jestli je věrohodné. To druhé už je, když zadáte do Google normálně to číslo, tak je vlastně opravdu napsané pozor, jsou to podvodníci. A on z vás začne mámit různé informace, kolik máte na účtě, kdo disponuje účtem, trojčíslí na konci karty, jestli jste někdy platili někde do zahraničí a tak dále. A milé ženy, já věřím, že mnoho z vás teď buď kýve a říká, stalo se mi to také, nebo říká ano, vím o tom, ale také možná, i kdyby jednu ženu jsme oslovili a řekli pozor, tak já bych byla velmi ráda, abyste si na to dali pozor, protože vás tento hovor může zastihnout v situaci v práci, v hromadné dopravě a nemáte třeba tak plnou pozornost a je spoustu lidí, kteří o tom ještě stále neví. Takže jenom taková trošičku osvěta v rámci Mody bez mola sleduje tento díl, dá se říct, 1000 lidí, kdyby jsme mohli opravdu aspoň 10 lidí varovat před tím, že se to děje, tak budeme velmi rádi, aby jsme zastavili tohle okrádání a tohle nekalou praktiku lidí, kteří využívají lidskou dobrotu a to mi není nikdy sympatické, je to špatné, určitě si myslím, že to vnímáte stejně a je to velmi těžko vymahatelné, ty lidi se velmi těžce stíhají, takže bych chtěla jenom říct, že nedejme jim šanci nás kohokoliv okrást. A s trošku těžším tématem, ale z reality a z života tak, jak to chodí, se s vámi rozloučím. Děkuji, že jste sledovali náš pořad Móda bez mola. Příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube. No a Nydenmark už se na vás těší, protože to bude opravdová, lahodná kolekce. Mějte se krásně, naschledanou.